Bohužel, Foltýne, nedá se nic dělat. Nic? Nic se nedá dělat, pane doktore? Vaše žádost za obnovu procesu byla zamítnuta. Zamítnuta? Odplatit. Nesmysl. Svědomí lidí se nedá koupit. Kdyby tě nepotkalo něco horšího, mohl bys být rád. Vávrová si myslí, že snad šilhám po jejich majetku. Nikdy mě to ani nenapadlo. Ať mi dají lidušku a o více jich neprosím. 20 let jsem toužil po tobě. Po životě. Po životě. Co myslíš, že nás ještě čeká? Já tě nepustím! Nerozum, nerozum! Co když se mýlíš a Foltýně opravdu nevinen? Prosím, ať to dokáže! Půjdu teď k němu a musím jí dát o tom důkaz. Tady zůstaneš! Přenech to na starost mě. Na tomhle místě. Abychom si to vyřídili bez hořkosti a zloby. Ano, ale jen to, že se před soudem řekl něco, co jsem nevěděl. Jde ho nic. Rozumíš? Nic jiného. Vím už bezpečně, jak to bylo s tou přísahou. Hejda mi všechno prozradil. Vávr zničil mne. Teď zničím já jeho. Oče náš, jen si. Na nebesích. Posvěť se jméno tvé. Přijď království tvé. Buď vůle tvá. Buď vůle tvá.